Hele, já jsem pustil omylem bombu. Jo, koukám, že ji nemáš. A ona se nepoukne, to nevadí. Já zůstanu u bombardéru. Jsem trefil druhýho. Super. A teďka začínají lodě střílet, jo, když tam letím, super. Trefila mě to loď flakem, ale... Nedotáhneš to? No, to nevím. No. Skáču do vody. Okej. Tak jdu na to. Jo, jedna loď se potápí, tam bude nějaký zuby vedle. Teď jsem odhodil. Skoro. Těsně vedle. Jo, prčic. Ale oni mě trefili, to je zajímavé. A zase, sakryž, nechte mě vejít. Furt ti svítí to varovné... Varovná kontrolka? Prostě. Ne, to bylo asi tím, jak jsem snížil otáčky. Tak takový kousek vedle, no, prvníka. Jo, dva jsou níž a dva na, výš. To budou asi Junkersy, ty dole. A to nahoře 109, ty vole. Ale upadlo mu kolečko, nějaký věci. Já ho si nechávám bejt, protože bych to uvařil, ten motor. Jak to nemá ty kanony, tak je to těžké, co? Jenom kde tak zhruba jste teď? No... Řekl bych, že u Dunkirku. Jo, potvrzuju. A myslím si, že bychom se na to měli vyprdnout. Jo, potvrzuju. Ne. Tak to točím doleva na sever, zkusím od nich, snad nás nechaj. Jak přistál s Foreste? Ne. Přežil? Nebo, jo, přistál, ale jsem hlavou dolů. No, já jsem taky u dobru teď. Jo, tak to budeš ty. Asi budu já, no. Já už vidím něco. A přistává to, zdá se celkem normálně, že se s tím skáče. Opak. Sorry. Ale. Já myslím, že to je pojízděčka, ono to byla dráha. A to bychom stihli. A nevím, radši to nebudu riskovat s touhle kraxou. To by to radši být. Hezký přistání. A nevím. Vypadá, že jsi dlouhý, ale dosednu si teda pěkně. Ty kolečky, jak se z toho vyklápej, to fakt nechápu, kdo vymyslel.
Co je to tady za divočáka to elko? Se formou, ne? Hladí a neklidí. Aha. A další. Mix nemáš asi jinak než na to autory. A jo. Ale ne, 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 ne. Tak jsem to asi zatřel. Tak to jsem to přeužil, no. Když to vypadá jak pokémon, to se klíká. Ještě jsou dva za... Teďka točíš levou, tak tam máš dva u sebe a za nima dál jsou další. Mně se to nelíbí totiž. Tohle nevím, kdo je. Z těch jsem se podíval. Pokémon. To víš, že to jsou Pokémon. Točím za ní. Rozumím. A ty jsi za mnou teda ještě. Já jsem za tebou celou dobu. Tak pojď stoupat. Tak super. To, co jsem našel, je P40. Já jsem teda skončil tam. Já vidím jenom tebe. Jo, takhle, pálí po tobě. Jo, vidím. Vidíš ho? Teďka jdeme proti sobě, já jdu teda po tamtom druhém. Nebo druhým. Proč nic budu nevidět. Musel trošku brejkovat, takže jsem to teď někdo vlevý zatáč, co má za svou fuckwolfa. Ten, co pouští palivo, to je Němec? Zabil mě. Jsem ve vývrce, ani nějaký rům neletí letadlo. Bude někde kousek u tebe tady až, nebo si bacha, protože zabil teďka. Já jsem zatím, kterýho jsem tě hlásil, který tě zabil, za ním jsem já. Aha, tak to jsme tady dva, tak já uhýbám. Dobra, co stoupá, má teďka zaprdělý, protože... Jo. Aha. To bys nám neměl hlásit, když jsi mrtvý, jo? No, já jsem mrtvý jaký. Tak? Pěkně. Brzo. Sice do pole, ale prostě to parádí.